тішуся, коли я буду повністю мокрий, а зараз буду в болоті аж по коліна мінімально. Це що смішно, я так хотів такої погоди. Ти її вмієш. От там тобі мамка по жопі дала, а то, що ти свої штані. Хорошо, що мамка моя далеко, по жопі не дасть ніхто. А бабуля, десь почти не її штани, але ж тобі походу схема. Хіба що твоя бабушка мені дасть по жопі. Посмотри, які вони красавці. Боже, яка красота. Айла, поїде, там ми можемо. Ježiš, Marie. Tam je ten orel, je mnohem větší než ten lejr. Povídám. A to je ten pták? No. Bože, jaký krásivý. Zhruba šestinásobek svý váhy. Це натренований на дикі гуси. Має шість разів гуса тяжче, ніж він, але він цвічений на дикі гуси. Боже, яка красота. Ten pták vyvine, tenhle ten konkrétně vyvine rychlost kolem 350 km za hodinu. 350 km za čas lítá. Takže to jako není úplně málo. Ničo si. Bože, mám vyvíra na natáčení, toho mám nafilmovat, ale tam je ochotěný. To je krasivé, jaký. No, tadyhle je 350 km za čas. Мы приехали сегодня просто посетить, послушать про этих красивых красавцев. А вот тут вдалеке он в фильмах играет. Они его дают на какие-то съемки фильмов. Боже, какая прелесть. Сидят такие под дождем. О, ты красава. Ты красавчик какой. Какой ты красавчик. Красивый дом какой у него. Собачка такая. Tady ta ochovna v téhle ochovně je 50 dravců celkově. 50 různých orlov i sokolov. Tak to vyletěl už? Ne. Tak to zvedám, to se povrežu. Sějš posmrím ptíček. Tady to jsou ptáci z východní Sibiře. Počkej, oni přeletí kousek tam. Oni jsou nějaký ochočený dneska. No, oni jsou vidět tady. Tadyhle vidíte. Dívej se na to. Ty jsou úplně bílý, jo? Ano. Jaký krasavce, podívej se. To jsou největší sokoly na světě. Dokáže to lovit zase veliký dropy. Dropy, jako vysloveně. Jestli znáš dropa. Je to... Nás nesloví, slučaj. Vypadá to jako krocan. A žije to v poušti. V ruštině. Minus 40. Život při teplotě minus 40. Ty krasavice. Uch, ty kak... Ой. Ty štany bílé mají. Uch, krasavice. Але тепло є проблема. Ага, проблема. Проблема. Проблема, якщо тепло, то для них це проблема. Вони люблять зиму. Живуть зимою. Ну, не зря говорять сибірський. Наша компашка. Мой внук. Дочка Коліна Софія. Але ти походиш з Канади. А це з Канади нам показують. Це трохи інші. Подобні, але сам з Канади. Йо, так же Сибір. Nevím, co to tam je, pak je Kanada. Co to tam je? Sibir, v Sibiri, jaký proliv je, Skol? Není tam Beringův, Beringova úžina. Beringov proliv, může být. Daj posmotri, daj posmotri. No, takže ty žijou jako v okus dál. Ale tam. V Kanadě. No, já nevížu, kde on? Tady. Beringova úžina tam je tutově. Beringov proliv, tak? Beringov proliv a tam už naproti žijou tyhle zase. Kanada, no a teďko... О, это что такое? Это летают они, да? Да. Да, посмотри. Так, я там дал руку. Это что? Это что? Тыбле ты черный, что видите? Это уполне стейный, как ты белый. И такой белый. Ну, так трошку светлейший, мой жикол. Еда, кормят их тут. Скованы, скованы. Не видно, да, не видно. Я тут... Ні, їх не... Вот, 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 вот
Tu mi sem přivezli Arabové, ona vyhrávala strašně moc závodů. Tady pracujete uvnitř. No, oni lítají závody, takže já ji odkládám mladé. Přesně, tahle vyhrávala. No, tahle ta vyhrávala. Tady vidí, děkuji. Vemte si, že první místo na závodě, oni dostanou 300 000 euro a auto nový. Kurňa. Tady vidí, kud. Ta samice, co je tu. Tak. Co je tu v Valérii. Je z Arabských Emirátů, jaká vyhrávala pustí na prvním místě. Postojana vyhrávala první místo. Myslím, že bylo 350 euro i mašina šikarna. A ona tu для того, щоб народити молоденьки. Щоб розмножати. Да, за ними дивиться. Да. Представляєш? Такі спеціальні подложки для цих птиць. Кого Ну, там білий. Так вем си на помадку. Може взять. А що? Вем си на перо нашу. Я перо, готово. Слушай, ну а этих, смотри, как они сидят, прям на, им этот дождь по барабану. Какой поземок большой, земля, много земли, очень специально для этих птиц, отдельные барьеры такие сделаны. А у этого есть своя крыша, а те спереди без крыши были. To znamená, а то некие птицы на свете, которые си докажут ловить сполу и помогают си. Идем дальше. Здесь лошади есть. To byly opravdický, už opravdický nejsou. Už je po opravdické. To je živý. A jak už nejsou po opravdické? Můželi, tak se nechali vyspat. Tak ten to jsem sehnal. Anadyr, to vám něco říká, Anadyr. Anadyr. To někde z... To je na konci úplně Ruskem. Anadyr už úplně na druhém konci Ruska. Ty jsi tam byl... No, já jsem pořád lítal do Ruska. Já, a hodně jsem byl v Mongolsku. Co daleko, zima tam je, ne? Ve dne bylo plus 30 stupňů na nulo a v noci bylo minus 10. Jo, takže to byl mazec. No, jinak mám spousty a spousty letadel a trénu ty sokoly na letadla, na rychlost. Takže mám různý typy letadel, rychlostní a pomalostní. A... A, to je speciálně dla... To letadlo táhne za sebou návnadu, 10 metrů za sebou. A ten to je samolety dla toho, aby učit letať ptíce těch sokolů. Sokolov. Takže já je natal jakoby hodně rychlost. Cie. No. Jak často? Každý den. Každý den? V podstatě každý den? Každý den. A количество, например? Привязує за самолет, за цей, привязує навнаду, то есть кусочек якогось маса, або нічого такого. Поцей же они на воцарство? Мясо чи ще щось. И летает, а сокол за ним не на скорости. Это тренировка такая. Так, будь мам в обровский летадла, то вилетит třeba 800 метров до вешки. Я даже не знала, как соколов тренируют. Сокол, соколов. Ухейбай, делай лопинги, так что се учи обратность. Я вам просто спустил это дело. Ты что приправу на еду? А знаешь, вот это такое? Вот это что такое? То есть чепички на шапочки на птичек. Надевают шапочки и глаза закрывают, да? Těch informací je hrozně, já tady mám 22 lidí. Já to vykinu. Nět, ne zachoče, ty što? To skážeš na pomadku, ne. My ho pomůjem i on bude stojat u tebe v tvojej komnatě. O, a samé interesné начинается. O, mamma mia. Pardon. A... Jak sirena vojet. Já jsem dřív, když si dávno choval, ona se změnila. A lidi chtějí mezidruhový křížence. A tohle ptáky, to jsou dva druhy. To jsou sokoly, ne? To je, jeden je sokol, máma je sokol. Máma je sokol. Je lovecký sokol. A otec je ochotnější sokol. Mezidruhový. Hybrid. Tohle jsou hybridy. To je hybridy. Tak, jo, takže lidi dneska ve světě chtějí hybridy. Tak se celá taková... Vsi lidi v míře chtějí hybridy сейчас. Ti, kteří pokupují sokolov, kteří zanímajíce, chtějí hybridy. Smotří, skoliko balierov, da? Si nám šel na druhou stranu, protože se tam dá líp koukat. Jo, takže. Mezi druhy. Takže to znamená.
jsou tady stěhovavý sokoly. Takže tady je celá řada. Podívej. Celá řada stěhovavý. Neuvidím jich. Nakrmit toho, co mám pocit, uvidím. V případě, že kdybych to měl začít dotovat, tak to musím uložit. Protože na všechno tohle je pták, který pochází z oblasti... Jak se jmenuje ten první poloostrov v Zanorském v Rusku, nahoru? To je jedno. Kule, ty chorošo znáš geografii. No nad tím, ale poloostrov do moře, to nehledej, v severní moři. Tak tam odsud pocházejí tyhle ty ptáci. Mně přijde už podobně. No to vůbec, ale tady ty jsou třeba úplně jiná barva, než tam ty. Uch, krasavčík. Kde to? Z kakovo-to poloostrova? Vezli Ruska. My ne znamem, z kakovo. Она такая крикливая, как сирена воет. Головка как крутит. Ой, какие они красивые. Это хороший знакомый Коли. Коля давно хотел нас сюда привезти. Не было времени, возможности. Вот сейчас мы наконец договорились, что приведет, а нам покажет их его птичек. Какие-то маленькие здесь. И малюсенькие. No, takže to je jeden samec. Tak když u mě začínají ve škole, tak nechci hned to, tak začínají dřív tady s tím. A, to когда начинают děti здесь, проходят у него školu, no. И děti учатся с маленькими вот такими сокровами. No, takže сокровами. To je jeden otec tohle a tam babici teď po. Вот если дети придут сюда к нему учиться, и они вот занимаются с такими маленькими птичками. Где нечто бы тебе то? No, с тим začínají děti. Nejmladší děti jsou od 5 let tady. Kolik je? 7. No co už dávno tady bydlej. 2 roky. No a tady je další táta vlastně, který ho já používám. Já mu dávám pár. Myslím, že by si ho dal k obědu třeba. Já ještě používám tady toho Если кто-то видео смотрит из Чехии и вдруг хотите своих деток дать, чтобы они занимались какое-то, у них было хобби, увлечение, вот можно этому дядечке записаться на курсы. Все, что нам мужчинка рассказывает, конечно, очень долго переводить. О, боже, какая красота, смотри. Не знаю, сейчас камеру как-то навести нужно на него. Chceš to začít po tom ani, jo? No, je rána vypovědný. Ten je jenom poloviční a ta ruka udělá, jenom takhle, hele. Takhle udělá s tou rukou a spadneš. No. Tak. Co ti udělá? Jak ho přiblížit, toho krasavce? Ну подойди, подойди сюда, я тебя сниму. Сложно телефоном снимать, он убегает. Здоровается с нами, да? А я думала, что он кричит. Ему все подобается. Приветствует нас. Видите, мы тогда влажался на лети, потому что он все к тобе. Teď si vemte, že takovýhle ptáci, ty stěhovavý sokoly, dokážou ulovit i kachnu. Takovýhle miniatury. Taky malinké sokoly mohou slavit i kachna. Jak bude na ruském kachna? Útku, da? Útku. A tady jsou pořád. Tady jsou pořád. Ne, ten se nepromočí. Они могут здесь сидеть днями, и они не промокнут. Он говорит, что у них специальный такой, на их перьях специальный такой порох или что, не знаю. Короче, что они не промокают. Как он громко кричит. Не скотчи. Скотчи, да, факт? Ну пока, хватит, разорался. Ох, орёт. А эти что кушают? Мышки кушают или что они кушают? Такие маленькие. Но они чипованные. У них всех специальные есть такие, какие-то такие на лапках. Как он на меня смотрит. Боже, сейчас как взлетит. Иногда им дава вода.
Ale oni mají vodu jenom na koupání v podstatě. Takže oni vodu nepijou. Vodu mají v tom mase. A, точно, я слышала, воду мають в м'ясі, да, ні воду не п'ють, поэтому да-да-да. А воду мають тільки для того, щоб покупатися. Їм не холодно. Jsem tam furt se rusky rozumím, já bych se tak rozmluvil, že jsem mluvil úplně normálně. Da? Tak já jsem tam byl třeba 2 měsíce. Jasně. No, hodně jsem to. Pak jsem jezdil hodně jako na odchovnu za Moskvu, asi 200 kilometrů. A už nekamarádi s tím tam, nebo? Kamarádi, ale tam, jako, ne? Jak tam můžu jet, to je problém teď. No, ale oni jsou takhle přivázaní k tomu. No. A tam je takhle tak vám že skočit. No, správně. Nejlepší způsob chovu, to si řekl dobře, je, když se takhle přivážou. Protože oni chodí každý den lítat a někdo si myslí, že když je do klece, jako takový, jako do klece, no. Že to je dobře, ale to je moc špatně, protože ty ptáci se v tom rozsekají. Oni si omlátějí peří. Takže proto vidíte, že to je dělaný tak, že oni mají stěny. Oni mají jenom strop. Они имеют сетку такую здесь, чтобы они не вылетели, но они каждый день летают. Proto tyhle ty ptáky nikdy nevidíte zoologicky. Jo, protože zoologická jako ух, полететь хотел. Ну не, мы не тебя не трогаем. То есть самка? Это самица, ну. Это самица. Это самка. Самица всегда вещи. Я возьму, да, возьму на руку, а ты? Здесь везде камеры у него стоят, полностью все. Ой, крылья как распустил. Ну все, пока. Очень интересная экскурсия, конечно. Так, идем дальше. Куда-то я что-то заблудилась тут немножко. А куда идти? Почекай, куда идти? Сюда, что ли? А, сюда. Взяты тоже? Я хочу взять их, конечно, хочу на руку взять. Сейчас мы будем на руки брать соколов или орлов? Сокол и орлы. Рукавица я прочь на правую. Теперь мне скажите, почему вы думаете, что сокольницы имеют птахи на левый? Почему вы думаете, что имеешь на левый, а не на правый? Ну, это jednoduché. Když máš dravce на левый, так правую можешь все делать. Хапешь? Můžeš mu dát najíst, můžeš mu tady dělat ty poutka, a kdybys to měl obráceně, tak to levou neumíš. Malinkou takovou rukavičku, smutný. To je dětsky. To je dětsky, to máš nějaký... No. Děti dobře, nebo tady jsou různý ještě. Vezmi to, že jsou by rukavici. Já šas vezmu. Může tady to asi zavázat. Tak a víš, na co je tady tohle? Celá škola, to bychom tady byli tak nepřetržitě měsíc. Protože ke mně chodějí lidi, některé děti už jsou tady třeba 6 let. A už teda, ale fakt to umí. A jak často chodí děti? Vesměs tak jedno za týden. Jedno za týden? No, vždycky. Ty bych chtěl? Každý týden. Každý týden, hodinu a půl. Ty bych chtěl takový? Víš, na co je ten střapenec? Nebo si s ním hladíš. A víš, na co je, když máš tu rukavici, já tam teď nemůžu, ruku bude malá, a voláš na toho dravce, tak takhle děláš a on vidí ten střapec. A vod, počímu. A víš, nějak dlouho vidí ten střapec, až nějakou vzdálenost. Hadej. No, Как далеко он видит? Километр. Если честный. Факт. Ten střapec vidí na kilometr. Что вас zajímá, jak ten pták se vrátí k tobě zpátky? Как эта птица вернется к нему обратно? To je jednoduchá kapitola asi na hodinu vyprávění. No, это очень долго рассказывать. Tak, hele, nic, řeknu vám to ve zkratce. Hele, když voláš jinýho ptáka, představ si, když vemeš tohle, tady jsou různý pomůcky a točíš s tím. Tak to umím. Tak si představ, na jakou vzdálenost si myslíš, že vidí tohle ten sokol? Na jakou vzdálenost? 2 kilometry. Jsi nějaký chytrý? Fakt? No, na 2 kilometry. Opravdu? No, aha, ty hádáš na dobře, tebe si tady vychám. Takový to vnuk mě očí umný silno. Já sama daže neznala, že se uhádávají. Ty sokoly mají na sobě, když pouštíš sokola, tak musí mít na sobě vždycky vysílačku. Tady GPR-ka, ne? Je to typy vysílače. To vypadá jako penál. No, to je taky penál. Takovýhle vysílačky na sobě má, to funguje do vzdálenosti až 50 km. Pak je ještě GPS a ta funguje na principu, že máš přenos do telefonu, já ho vidím v telefonu. 100 km, nad jakým městem letí, v jaký letí vejšce, letí rychlostí, to všechno vidím. Ty jsi chytrý. Jak se ti vrátí tak na ruku?
Nebo jak se k tobě vrátí? Jak se to dělá, když teda jsi tak chytrej? Takhle a pak on takhle a poletí. To je správný. A takhle sedne. A proč jsi sedne, proč jsi sedne zrovna na tu rupu? Maso. Jo, děkuji. Ne, obráceně. Aha. To je úplně jedno. Tak hele, tak ti to řeknu jednoduše. Pokud chcete, aby se vám nevrátil pták, aby se vám vrátil pták, nevrátil, to je jednoduchý, to pustí, to už nikdy neuvidíte, ale když chcete, aby se vám vrátil, tak se to dělá tak, že toho ptáka musíš nejdřív naučit sedět na ruce, aby se tě nebál. Jo? Ano. Nosíš ho na ruce, jenom ho nosíš. Třeba týden. Ne non-stop, ale vždycky si ho vemeš, aby si na tebe zvyknul. Tak to, čtoby zvyknul z ptice, on už na celou neděli učí, čtoby on vzrašel se sudan. Tak mu dáš na tu rukavici maso, pak to uděláte klidně, on bude žrát na ruce a tím si zvykne, že ty ho krmíš. Když už umí dobře žrát na ruce, tak ho voláš na ruku. Nejdřív na půl metru a pozvolna to prodlužeš, až ti lítá na tu ruku třeba na půl kilometru. Natáhneš ruku, on ti přiletí, to si tady vidí, vidí, že? Vidí. A budeme ještě bez toho... Aby seděli ty ptáci bez rukavice. No, no to ne. Můžeš to udělat, ty jsi odvážnej. Až se ti zašípne do ruky, jak budeš řvát, já ti přinesu kapesník pak. Protože to nikdo ze sokolníků nedělá. To ne, protože to bolí. To je bolné, bolí. Radši to nedělej. Radši to nedělej, no. Kdyby jsi zaprvé první tady, že to ještě nikdy bez rukavice nedělá. Ani já. Ale hlavně to bolí, protože on jak se tě drží, tak ti udělá díru do ruky, propíchne ti ruku. Proto máš rukavici. Jo? Takže to jsou dravci, to bylo ve zkratce, naučíš žrát a on se ti vrací. To si vyzkoušíte. Jdem, budem držet ptíček. To už někdy tak a měl na ruce. No jo, chorošo. Tady jde. Takže už to budeš umět. Co to řekne? Dublér. Dublér. Výstavy filmu Dublér. No, on очень часто снимается в фильмах. И приглашают его вместе с его птицами, и он делает дублера, и очень часто многие знаменитые фильмы с его участием. Ну, какие, я не знаю. Сейчас это очень сложно переименовать. Se jmenuje Poštolka. Poštolka moc podobně jako Plaštovka. No, je to Poštolka na ruku. Roztáhni tyhle dva prsty. Desný. Pravile. No. Zavíme druhýho. Tak takhle se nosí ptáci, když jdete ven. Je to z toho důvodu, jako když jdete ze psem na vodítku. Nemůžete ho mít všude puštěný po městě nebo... Jo, víš? Tak, ne. To říká prodlužovací dlouze, tady se to chytne. Tak. A hele. Kakou, jak se? Jak se říte víc? Ještě nemá takhle a prostě takhle to má. No, a co tady to? Na konci ten ocásek. Podívej se na tenhle, podívej se na ten svůj. On takhle nedělá. No, ale barva. Barva. Podívej se, jakou má barvu? Jakou má barvu tady? Jakou má barvu? Černý, hnědý. Černý a ten má hnědý, podívej. Ne, ty máš samička. Samička. Samec, samec má vždycky šedý otázek. Takže když uděláme takhle, on je takový systém speciální rukou. Můžu se tady takhle, on se otočí. Můžu se tady u toho šáhnout? No a když tě štípně dneřvy, poštolky štípou, jo? A tady tam, myslím, že tady ne. Ne, tady ta ne, ale tam štípe. A moje štípe? Nevím, to asi ne, to uvidíte. A bolne štípe? Ne, nebolíte. Až vás štípne, tady zůstanou jenom podrážky od bok. Tak daj. Tady se štípe. Můžu. Tady neštípe. No, já tebe tylko pokladu chci. Lapku podnět. Takže tyhle ty ptáci, když byste chodili někam do sokolické školy, vždycky ruku takhle, tak ty vás naučí základy. Naučíte se, jak se nosí, jak se lítáte na ruku. A protože jsou malinký, tak když vás štípnou, tak
To sice zabolí, ale nic to není, jo. To nebude. Když vás štípne takovýhle, tak to bolí víc. To už je to, jasný. Takže... To je fakt neštípe? Ne, ještě štípe v mezi hlavně. No neštípe. Neštípe tenhle. Ne, ušipnu. Co to? Pro mě šipnu hodně slovo. Takže ten, podívej. To je pusítku dala. To je krásné. O, ještě vás vyštájí. Pane, si tě vštípne, tak to už se půjdeme oběsit všichni. Můžete vážit, jo, prostě ty dravce. Takže nužno jich vážit. Zase, podívej, vidí váhu, šup. Já sám prýznul to tak. Tady vidíte, kolik má. Kolik tam má? 714 gramů třeba. Tak, hele. Ani drží kilogram, ani to. Nej, tak to držíš, chápeš to, on se ti vrátí. Je ti to jasný? Nebudeš prchat. Držíš to. Prostě držíš. Vše, on vrne se tebe na ruku. Když máš dravce na ruce, nikdy nechoď poblíž skříní ničeho zatím, protože ten dravec by mohl chtít si... Já bojím. Bojí se. Tak dejte mě. No tak počkej, když se bojíš, tak je to blbý, ne? No to zkusíme. Ale já pro tebe nic víc neudělám, když se bojíš, protože... Co by znamenalo, na, zmačni to. Neboj. Nebojí, on tvě nic neudělá, neboj. Neboj, Matěš. A nebo můžeš lítat až venku, jo? Na ruku. Já to pustím, jo? Když nechceš, tak nemusíme. To je moc těžký. Těžký. Prostě ten je jeden z nejlehčích. Těžký je, to uvidíš, co je těžký. Těžký, hovorí. Jsem se do rámu. Tak připneme. Ano. Šup. Ne, no toho nebudu, něco je moc těžký. Pokud to držíte, jak říkám, tohle pevně drž. A on kdykoliv vyletí, tak se ti tam vrátí. Protože když to nedržíš, tak on vyletí na tom zemínku. Tak další věc, jdeme ven rychle. Nikdy nepouštěj ty dravce bez vysílačky, kdyby náhodou se něco dělal a on by se lek. Tak vy nevíte, kde je, takhle si ho zaměříte a zavoláte si ho, jo? Vezmi teď pisatel na radiopередачi, aby ho mohli nazad pozvat, щоб on neuletěl nikuda. Tak dá vysílačka na svoji frekvenci. Pípá to až na 50 kilometrů. Na 50 kilometrů on jeho ještět po 50 kilometrů. Vidíš antény, všechno ročně si ho zaměřila. Takže to vypadá takhle. Tak, klas. Tak. Uch ty, oho. Tak. Oho. Tak. A když se ztratí, tak si ho zaměříš. A když on potírá, se on ho změří i najde. To máš telefon. A pak začíná ti takhle. Pak kakao, ničeho. Toho nechceš. To máme pro ty malinký miminka, ale to už nevíste. Počkej, opatrně, ať se nezmačne moc. Tak, hele. To tady dělala jedna holčička. Tak. Toho se nebojíš, nebo jo? Vůbec nebojíš. Jeden má takovýhle ten. GPS tam. Ale tady jsem měl kluka, vysílačku tady, který mu to perfektně šlo. Milionkrát vyprávím, držte to na té ruce takhle, aby ten dravec, když neskočil, aby se mohl vrátit. Samozřejmě to měl povolený. Na tom provázku ten dravec vyletěl, otočil se, přeletěl ho a zase mu spadnul na záda. Ten provázek možná nepustil. A on měl na zádech tak tady zval. Teď všichni, samozřejmě se mu všichni chechtali, on moc teda nebyl sdílnej, takže brečel. On vidět na kilometr z té ruky. Vezmete prosavce. Si vrašničku, tady nějakou vrholek. Čas budu být nastojaši sokolní trenera, budem si čas na to vesy. On должен zvěsit перед тем, как дать нам сокола, чтобы знать, сколько килограмм у него. Ты не будешь, ты будешь, да, так София будет летать. Pak bude babička, pak bude jen. Co v titašce je? Nebojí se šanu na maso. A, tam budeme mít maso, že jo, v titašce. To bude maso, vede sumičky. Kuručka nebo mňaši. Bude, šošo? Tak, já ti připravím maso tady, aby to neviděl, protože on by chtěl furt lítat, jo, na to. Aha, takže jasno, bude lítat, budeme ho karmit. No, nemalčík. Ani nemějí zápacha. Tak, hele, a... Они работают только глазами. Запах они не слышат запаха. Мясо мы спрятали в Софии в сумке, чтобы он не видел это мясо. Нигде не видим. Без того? Без того, одепне его. Он ворчит на меня. Не, он си так то. Але аж он будешь волать, так си такле стоупнешь, а такле дашь руку. Ne, že ji budeš mít takhle, nebo takhle, různě. Takhle? Budeš mít takhle. Takhle. Je to z toho důvodu, že on poletí na tu ruku rychle, tak ti na to krásně dosedne. Mm-hmm. Kdyby foukal blbě vítr a měl bys to třeba tady, tak on by to nemusel ubrzdit a třeba by do tebe narazil. Mm-hmm. Tak z toho důvodu se ta ruka dává vyš než toho, jo? A
správně. Všecko umíš, seš chytrej kluk. Já jsem ve škole chytrej. No to jsem Liška. Dívej se, to není. Выходим, сейчас будем кормить сокола. Не дальше, так, залетаем, ты поем дуду. Да, да, да. Можем и. О, а здесь кони. То и ваши? То и кони ваши? То и ваши? А, это кони для фильмов. Они в фильмах снимают их. Спрятался он. Где-то запутался, может быть, в соломе. Сейчас пойдет, его найдет. А, он там запрятался. Держи, держи, сейчас прилетит. За ним. Все. Не бой, не бой, не бой, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся. Видишь, все. Все, он скушал, смотри. Ходил там голуба. Там голуб. No, a to se nesmí. Tak, a on tam už se uletěl. Tak, hele. Čup on neviděl mясо. Nadej ho zdať zprva v tajně v ruku, čup on neviděl to mясо. A tolka potom on přiletít. Sidit, sidit, ždět. Ždět, poka šas. Sorry, letit, letit. A nemusíš se ukrývat a nemusíš nikam prchat. Jo, on ti nic neudělá. Je ti to jasný, jo? A ničeho nic dělá, on tolka mясо tvoje sjest a vše. Vše. Pojďte, uděláte si přílet někam dál. Vemte si maso, skovejte to, ať to nevidí. A běžte někam dolů. Dalše, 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 dalše. Můžeš, davaj. A musíte mít tu ruku takhle, vidíte, co máte vedle. Ano, před sebou. Tak to, na tu boudu klidně. Ty, to je, slyš, jak on vidí se. Смотри, как он ест. Смотри, смотри, видишь? Ты снял, как он ест? Ты красная пташка. Так, кто с ними был? Супер. Я хочу. Пседу, руку до пседу. Не то скованный, главное, о. Не мусишь завирать очи а не мусишь упадавать до безведомі. Йо? Так, але, пуст. Пичка, сиди, миновало. Teď to bylo v televizi, velký film, normální film. V jakomto filmě si čas on byl? Americký film, jo. No, v americkém? No, oni tady natáčejí Američani hodně, protože tady je levný, jo. Da? Tak jdem, jo, šéfe. Tak šup. Už si nezavřel oči. A jsem tě neviděl. Nezakrývaj hlaza, Matěj. Tak, hele. No, já zavřel. A když tě bolí ruka, tak to uděláš takhle. Já jsem menší než ty. No. Jaký pes? Kde je pes? O, pes. Ze Sibiře, ty jestřáby. Tak. Jastrab. Jastřeb, jastřeb, da, Sibir. Ne, pěkně, ne? Já думаю, že on takový teplý, da? Z takového dřeva. Postavu sami. Klas.
Я тоже такой хочу. Кто? Вир. Что, кто такой Вир? Сова. А, сколько важит сова? Килограмм. Нет. Три. Три килограмма. Были как три кило. Три кило. A orel má 5 kg, ten ještě jednou takový. 5 kg. Tak já to přinesu, ne? To je krasavec. Uch, jaké krylia u něho. Oj, zdravstvuj. Ty jsi mě měl na ruce orla. A ten je ještě jednou takovej. Ty jsi krasavec. Tak tohle je Vír, s kterým jsem natáčel spousty filmů. V Dánsku, jo, jsem natáčel film. V Dánii, on snímal se filmy. Коля, на тебя похож. Так, ты красавец. Очень. Встань сзади, я фотку тебе сделаю. Сзади него. Потому что он не видит Вир сблизка. Ага. Также, он не видит. Он не видит, потому что ты гматовые волоски. Сидите, он нынешний си муси вискушать. Он то не болит, а? Не болит, не? Не, не болит. А можу я скушать? Если там даете голову руку, так... Tak to třeba... Volnou ruku nedám, ale... No, když si to dáte takhle jenom a pak už si ho můžete pohladit. Jo, normálně si to tam dejte, on vás jakoby si vyzkouší, že mu nechcete ublížit. No a to už můžete vyndat ruku, on vám neublíží. Oj. U něho taky je za... Oteti štučky. Má oška. Tak, jestli... Mě. Jestli pak víte, na co se používal Vír tak. V Japonsku a v Číně. Učí tomu člověku a pozná na něm problém. Jo? Ale je to tak těžký, že to je, jako kdyby si držel pět tamtěch. A já můžu zkusit. Ale babička ti řekne, jak je to těžký. Jo? Dobře, já skážu. Vůbec to nezkouší, protože to nejde. Je to tak těžký, že... Já budu tak dělat ještě. Ne. Jo, ty chcete takhle. No, ne, levo, pravo, levo. Ne, takhle, tady odsud. Ještě pojďte sem. Tu ruku dolů. Tak. Vemte si ty poutka. Tady? Ne, tady do poutka. A zvedněte to nahoru. Držte to pevně. Ty krása. Těžký. No, babičko, řekněte mu, že by to unes. Очень тяжелый, у меня же рука, видишь, уже потрясывается. Но я буду держать. Чао. Уже все так. Чао. Ты его не удержишь. То и вы си хотел его погладить, так руку. Погладь. Я нам погладь. Вот, видишь, не бой, не боишь. Погладь, папа. Oni ty sovy perfektně vidějí, ale ne na takovouhle vzdálenost. To oni vidějí dále. Ani vidět, blízko ani nevidět, ani blízka tak smutří. Proto oni snipeři. Já taky. Můžeš si ho pohladit i druhou rukou, já zůstím tam. Pohlad si toho holou, ne? Já si svou rukavici. Pohlad si, já mu tam dám ruku. Když tak mám ocelový rukavice, když si potřeboval. Oni vidějí perfektně i ve dne, jo? Ty lidi si myslí, že sova ve dne nevidí, ale ona vidí velice dobře, jo? Ale většinou loví v noci. Ale tam, kde není, tam, kde nežijou lidi moc, třeba ve Švédsku, v Norsku a tak, tak on loví i ve dne. Daže neznala, že on ježuka vjezd. Jak dlouho žijou taky? 60 let až. 60 let život, oho. Ty jsou hrozně dlouho věky, že? A vy máte ho od malička? Já mám od malinka. Od malinkého máte. Takhle malinká. Takového malinkého imíte ho. Ty mu 4 roky? No. A on už nevyroste. Ne, to je konečná. To je konečná a bude žít do 60 no. let. Ale v uvozovkách člověk taky žije 70 a umře ve 20. Jo? On je takový ofidérní. Tak. Chceme vám poděkovat za tak hezký. Nebrečel si moc, takže to bylo ideální. Ten tady lítal s orlem. Mojí blbostí, ona byla tma,
No, moje blbost. Já mu tam dával maso a on jak pod mě neviděl, tak si myslel, že ta ruka je maso a chytil mě. A celý tenhle obrovský dráp u orla, který je takhle dlouhej, ty propích tady na druhé straně mi vylez. Fakt jo. A držel mě furt. A tady byl sníh a tekla mě furt krev. Já jsem šel dovnitř na světlo, abych to nějak tady udělal. Tak jsem mu dal na živě, on mě pak nakonec pustil a krev byla po chodníku až sem a přišla holka ze školy a kouká na krev, na stopy a říká, a to je jasný, přišla sem, viděla mě, ne? Já říkám, musíme našití, fakt je to díra. A ona, tak jedem. A kdyby volala máma, ký to hlavně neříkej, protože to týbu kleplo, tak jsme jeli do nemocnice tady dokladná a oni mi vzali na chirurgii a ten doktor, co se vám stalo? Chytil mě orel. Koukala. Ještě si říkal, no ještě vám do hlavice, protože to není normální, jo. Tak mi to zašili a on říká, chcete to uspat? A já, to ani nemusíte, protože to už mě tak bolí po toho orla, že už mi to jedno. A on prej, máte pravdu, Schwanzenegger si to taky šil nitkou u tepláků. Víš, jako a taky už to neřval, já, no. Ty var, já měl tu ruku teda totálně zraklenou. A to víš, ten orel, to je páka. Ale fakt je takový. Já taky děkuju. Měj se hezky, dobrou chuť. Все, мы уже отбыли нашу экскурсию. Пойдем сейчас в ресторан покушаем и поедем домой. Друзья, надеюсь, наш маленький фильмец понравился про таких красивых птиц, таких статечных. Ставьте лайк, подпишитесь и до следующей встречи.